Mám to dát na survival nebo hardcore? Ano, to klouže! Apokalypsa? Ah! Ne, počkat. Ale kde bude ta mega exploze? Co to je? Dvojka určitě spadne dolů. Ne, já dostala inverted controls! Zatím se nic nestalo. Pojďme gravity. Ne, to je dobrý. Co? Jak jako explozivní pickaxe? Co to je? No. Pomalu. To jsou zvuky v té hře. Chlapci a děvčata. Ejou! OK, dohráli jsme Minecraft. Končí je konec. Ano, ou. Oh. Tak jo. No tak já to nechci! Mám drifting? Tak já drifty! Vesnice! Tak si bam, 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 bado. To kyselé mocky sedí. Oh! Oingo! Rajo! To je pas vedle pasti. Hello? Huh? Oh my god, to je X-ray. Železo. Jde tady, ne? Ne! Portál! Protection! Ha? Uděláme to jednoduše. Kopu dál. Ani nemusím používat krumpáč a kopu. Prosím, já nechci být pita. Ha, možná chci. Jsi v tom základu, ale ten nevím, jaký mám vzít. Jebe. On ne, zase mouse drifting. Potvora kačer. On zatočí! On zatočí! Pam padam padam pam. Dobrý. Ahoj! Takže dlouho jsme se neviděli. To je strašný efekt tohle. Musíme nějak dostavit ten barák. Vidíte, máme tady hezký hot tub. Aww, thank you. Ale nějak se to vymyslí, ona to nemusí být hned. Žít jako kaskadér. Tada, baráček je zase opravený. Nemá cenu to nějak promýšlet. Počkej, proplavu? Proplavu, dobrý. Neproplavu! Dobrý. Špatný, dobrý, špatný! Ha! Počkej, ne! Mac and roll. Já spadnu do té samé díry, kde jsem. Koukněte na to, co jste udělali s tím světem. Ten svět je úplně zničený. No tak to ukončím a budeme se chviličku povídat.